Světla v Bratislavě, ale nemusí to být Bratislava, to jsou i česká města, i jiná evropská města, kde se osvětlují místa takovýmto bílým silným světlem. Když se podíváme na ty vysoké sloupy, nejde jenom o to bílé světlo, tu bělost, to znamená to vyzařování té energie především v krátkých vlnových délkách, které nemají zas až tak dobrý vliv na fotopické vidění, které má maximum v 555 nanometrech. A rozhodně nemá ten benefit, co se uvádí, že obsah krátkých vlnových délek zlepšuje kognitivní výkon. Ten zlepšuje kognitivní výkon u člověka, ale jenom ve dne, ne v noci. V noci jsou řidiči unaveni a dělají stejné chyby, jako kdyby byli opilí, protože únava po 16 hodinách od vstávání je tak vysoká, nevyspalý člověk dělá stejné chyby, jako člověk opilý, který požil alkohol. Ale jde také o to, že ta výška těch sloupů, tady na silnici se vytvoří nějaké desítky luxů. Jenže v místě, kde se vytváří to světlo, tak tam jsou stovky tisíc luxů. Nahoře, na těch sloupech, jsou stovky tisíc luxů, aby se vytvořila osvětlenost desítek na zemi. A světelní technici jdou po jednom parametru, a to je účinnost. To je efficiency, to je to číslo, které vytváří, kolik lumenů se dá vytvořit z jednoho wattu. Tady u těchto bílých světel je třeba více než 150 lumenů z jednoho wattu. Ono by to mohlo vypadat jako velmi prospěšné a velmi efektivní to používat, ale když se chce osvětlit takový dopravní prostor, aby se tam něco zlepšilo, tak když chcete to riziko snížit, tak ono se vám to pravděpodobně povede, ale nesmíte u toho vytvořit riziko další. A riziko další je ovlivňování cirkadiálních rytmů živých tvorů, nejenom volně žijících, především hmyzu, kteří lítají, ty hmyzí jedinci lítají nahoře, u těch světel, tam, kde jsou ty obrovské intenzity, tak tam lítá hmyz, ale zároveň to svítí do oken lidí, kteří tam bydlí okolo těch křižovatek. Takže my nemůžeme vytvořit riziko další a světelní technici to možná myslí dobře, ale měli by se zeptat biologů, především chronobiologů, aby jim řekli, jaký negativní vliv v noci má takové bílé světlo s obrovským podílem krátkých modrých vlnových délek na živé tvory. A když se přeneseme zpátky do té dopravní situace, tak dopravní experti vytvořili spoustu prací, kde je vidět, co se stane, když se zvedá osvětlenost. Když zvedáme intenzitu světla, tohle je v procentech 25, 50, 75, 100, ale řekněme, že bychom to přenesli na luxy. 25 luxů, což je na téhle křižovatce, tak když zvedneme osvětlenost na 50 luxů, to znamená o 100% více, tak získáme v reakčním čase z 2,21 na 2,08. A i kdybychom zvedli čtyřikrát osvětlenost na této křižovatce, tak docílíme 15% zlepšení. Jenže bohužel situace se ukazuje tak, že lidé při takto osvětleném, silně osvětleném prostoru více riskují, mají pocit bezpečnosti, ale pouze falešný pocit bezpečnosti, které takové bílé světlo vytváří. A oni tou křižovatkou projíždějí rychleji. To znamená, tady ty krátké časy, které by se zdály jako vylepšení, tak ale z jejich rychlostí, kterou se pohybují vyšší, tak se vlastně setřou. A to samé je detekce cíle na vzdálenost. Jestli by tam bylo 25 luxů, tak je to vidět na 55 metrů. Když tam bude dvakrát tolik 50 luxů, tak to bude 56,4. Takže ty rozdíly jsou zase čtyřnásobek osvětlenosti a může se docílit 15% zlepšení. Ale zase ti lidé budou riskovat, budou projíždět rychleji, to znamená, že ten rozdíl té rychlosti se setře. A my nemůžeme vytvářet ve městech takovéhle obrovské riziko. Elektrickou energii tady máme 140 let, experimentujeme s tím, sodíkové výbojky oranžové, které svítí tady někde takhle vzadu v pozadí toho města svítí sodíkové, oranžové, vysokotlaké výbojky, které se tady používají ve městech 50 let. 50 let se experimentovalo a 50 let se to vyzkoušelo. Někdo může říct, že ta technologie, když se ale začalo používat bílé, tak se velmi snížilo počet následků nejtěžších, jako je úmrtí a těžce zranění. Ano, to je sice pravda,
Ale je to opravdu to světlo? Není to náhodou, že ty počty se snižují i ve dne? Protože v České republice třeba nejvíce mrtvých bylo v roce 1969, bylo to víc než 1700 mrtvých za rok. Dneska máme 470, 460 a samozřejmě, že to číslo je skvělé, že se takhle snížilo, ale pravděpodobně to nebude světlem v noci, bude to tím, že máme bezpečnější automobily a že v nich jsou aktivní prvky bezpečnosti. To znamená různé brzdící asistenty, udržování v jízdních pruzích a bezpečnější auta, ty budou pravděpodobně vytvářet to snížení těch čísel, které jsme docílili za posledních 10 let. Rozhodně to nebude světlo v noci, protože světlo v noci, ten trafik, ta hustota dopravy se snižuje na 10%. Když si to převedeme, tady jsou přechody na té fotce. Když si to převedeme na Českou republiku, přechody pro chodce ve městech, tam, kde se svítí světlem, tak v České republice zemřelo minulý rok na přechodech 5 osob. Samozřejmě každý jeden lidský život je tragédie, ale my musíme také uvést, kolik lidí přešlo, kteří se dostali domů a nic se jim nestalo. A když budeme uvažovat, že jenom pražský dopravní podnik za den přepraví 1,2 milionu lidí tramvají, nepočítáme města a metro a autobusy, tak jenom na ty tramvaje musíte přejít přes jeden přechod na tramvaj a když vystupujete z té tramvaje, tak přes druhý přechod, takže to je 2,4 milionu lidí denně. Takže moje dcera, když jde do školy, tak přejde přes 6 přechodů tam a přes 6 přechodů zpátky. Když budeme uvažovat, že jeden člověk, obyvatel České republiky, denně přejde přes jeden přechod, tak to je 10 milionů přejítí přes přechody. Konzervativně by se dalo říct, že třetina. 3 miliony lidí přejde přes přechod denně v České republice. Krát 365 je 1 miliarda. To je 1 000 milionů přechodů za jeden rok. A někdo by řekl, ano, ale teď v noci, v době po západu slunce do východu slunce, přejde jenom 10%. Tak z těch 1 000 milionů je to 100 milionů. 100 milionů lidí přejde a 5 jich u toho zemře. Nechci, aby to znělo cynicky, každý jeden lidský život je tragédie, ale toto číslo je společensky přijatelné číslo, ze 100 milionů 5 je společensky přijatelné číslo, když tady máme 10 milionů registrovaných aut. My tady máme, v České republice je více než 10 milionů aut a dokud bude těchto 10 milionů aut jezdit, tak prostě budou mrtví na přechodech. To se nedá udělat. Může tam být asistenční služby, ale vždycky je to lidská chyba, ať už na straně chodce nebo na straně řidiče. To znamená, my nemůžeme eliminovat na nulu a nesmíme při tom snižování toho rizika vytvořit riziko další, což úbytek hmyzu a desynchronizace cirkadiálních rytmů u lidí je už vědecký konsenzus. O tom se nediskutuje, to už je tak. To znamená, my nemůžeme nadužívat bílé světlo ve městech jenom s tím, že si budeme říkat, že snižujeme, respektive zvyšujeme bezpečnost, snižujeme následky dopravních nehod, protože tyto benefity se ukazují, že se nepotvrzují. Takže my musíme začít uvažovat, že nenechat jenom techniky vytvářet tato svítidla, ale musí se dospět ke konsenzu, ne ke konsenzu, to jsem řekl špatně, musí se zeptat vědců, kteří znají vliv na organismy, to znamená biologů, a ti musí říct, jaké světlo se má použít, protože ti znají ten dopad na volně žijící druhy i na člověka. Takže další, kdyby tohleto nějaké takové světlo udělali u vás ve městě nebo v obci, tak argumenty najdete na bílesvětlo.cz.